jsem prasátko Pepa. Tohle je můj bratříček Tom a moje maminka. A tohle je můj tatínek. Uránia uvádí prasátko Pepa. Péťův kašel. Děti jsou ve školce. Pepa a její kamarádi mají hodinu zpěvu. Malá Polly měla doly. Promiňte, madam Gazelo. A Péťa má kašel. Neboj se, zavolám pana doktora Huňáče. Tady dětský lékař, kdo volá? Pane doktore, tady je madam Gazela. Máme tu nemocného. Žádné obavy, hned jsem na cestě. Tak kdo tady má problém? Já mám kašel. Slyším, je to dráždivý kašel nebo vlhký kašel? To já nevím, ale vypadá to takhle. A kdy jsi začal kašlat? Když madam Gazela začala zpívat. To není nic vážného, ale Péťův kašel může být nakažlivý. Jak to myslíte? Nakažlivý. Když někdo dostane kašel, další dítě ho od něj může chytit také. A potřebuju medicínu. Dám ti jen malou lžičku, ale nemá to moc dobrou chuť. Chutná to jako stará bota s marmeládou. Děkuji, pane doktore Huňáči. S Bohem! Na nashledanou! Jak jsem si myslel, Péťův kašel je velmi nakažlivý. Pejsek Dany a ovečka Zuzka chytili od Péti kašel. Otevřít pusu. Je to hnusné. Chutná to jako jogurt z koberce. Nebo jako schnilé kytky. Tak vidíte, jak vám ta medicína chutná. Už jste byl někdy nemocný, pane doktore? Ne, Pepo, nebývám nemocný. Každý den sním jablko. S Bohem! S Bohem! Je čas jít domů a rodiče si přijeli pro své děti. Mami, tati, dostal jsem kašel. Pan doktor se na nás přišel podívat. A dal nám příšernou medicínu. Paní učitelko, mohla byste nám teď zaspívat? Moc ráda, Pepi. Malá Polly měla doly, kterou... Jemenkote, všichni dospěláci chytili od Péti kašel. Tady je doktor Huňáč, kdo volá? U telefonu Pepa. Všichni dospělí onemocněli. Není se čeho bát, Pepo, hned vyrážím. Dobrý den ve spolek. Chytili jste kašel od Péti? Tak dobrá. Do řady a otevřete ústa. Je to jako puding a staré ponožky. Děkujeme za vaši pomoc, pane doktore. A kdo se stará o vás, když onemocníte? O mě se nestará nikdo. Nebývám nemocný. A hrome, pan doktor také chytil od Péti kašel. To nic není. Nashledanou. O, chudák pan doktor onemocněl a nemá nikoho, kdo by o něj pečoval. Kdo to může být? Ahoj, přišli jsme se o vás postarat. Tady je ovoce. A tady polštářky. A tady vaše medicína. Fuj, chutná to jako džem s jogurtem a pudinkovýma ponožkama. A tady je ta písnička, která vám udělá dobře. Malá Polly měla doly a ta byla chorá moc. A tak zavolala doktora si na pomoc. Pro Uránia SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2010. Jak to všechno bylo dál.